A jsem tady zase já, Eskama, jsem prostě. Nazdar! A jdem natáčet takový náš skurveně vymyšlený challenge. Ne vole! Prostě o tom, že... do prdele, kde ten míček? Že Vojta se tady přede mnou bude schovávat na téhle sedačce a na téhle. Ne na téhle, abych to trefil. A já ho budu zkoušet trefovat. Co když to jebneš do okna? Ten mě uprdel. Můj red! Já jsem se Tak se mu skoro ustřelil prdel. To píči. Já jsem se ani podal to. Já jsem se jako, že jsem se... Co se ti stalo, Pepo? No, já jsem se stalo jako, že jsem se posral. Hej vole, ale tak tebe nejde trefím. Nesmíš být skulený. Otoč se zádama. Ne, vole. Jo, já ti vole trefu. Hej, potom můžeme dát challenge, vole. Víš, jak bývá, jak si stoupneš do bránky, já tě budu trefovat. Nebo ty mě. Ty vole, to se to bude zaseklo, ideálně. Prdeli normálně, to video. No prdele, musím. Počkej. Bolí, vole. Bolí to, vole. Tak pojď ty mě, vole. Na prdele. Ty mě, vole. Vole, já bych si ho stípl. Doufám, že diváci dobře vidí. Ne. No, pojď, Vojtiš. Já ti nechci nikam jebnout, vole. Dobré, jo. Bolí to? Ty to štípneš prase. Tak jo. No ale moc ne, jak prase. Dobré. Protože jdu radši já. Pomůžu říct. To je prdelo challenge, jsme vám řekli. Do čeho to jebal? Pardon, toto video už ukončíme.